Filipe, první zápas za Litvínov jsme tady říkali za Ačko, je to tak? Je to tak. Takže jaký to byl zážitek? Tak bylo to určitě dobrý, že jo? Já jsem si to užil, bylo to poprvé za Ačko, skvělá atmosféra, diváci výborný. Jsem v Kanadě nezažil třeba, že by takhle fandili a podpuzovali. A jak říkám, jako hrál jsem tu v New Yorkce, bylo to super a je to tady super furt. A vypadalo to, že se ti dařilo, že opravdu jsi byl v tom zápase hodně vidět? Snažil jsem se, no, tak je to musím se předvést, že bojuju o každý místo a prostě každý zápas je důležitý a prostě musím se jít naplno a to je ono. Teď Kuba to zmínil, že ta konkurence mezi útočníkama je tady opravdu obrovská. Je tady hodně útočníků, já si tuším snad 17 útočníků nebo 18, to je hrozně hodně a prostě z toho 5 bude pryč a 13 bude bojovat o to, aby hrálo co nejvíc, že jo, v tom zápase a potom to je, prostě takhle to prostě chodí a takhle to prostě je. A vlastně je jasný, že každý zápas přípravný, i když je to přípravný, tak pro vás vy to musíte brát jako mistráky. Přesně tak, my musíme jít do všeho naplno, každý souboj, žádný nesmíme vypustit, každou blokovanou střelu musíme zblokovat, bůli, všechno, prostě do všeho jít naplno. Už jsi do toho zapadl, že už jsi v tréninkovém procesu tady, teď si zahrál první zápas, tak samozřejmě o to víc bys chtěl se prosadit asi do kádru extraligového mužstva. Tak určitě, tak tady je to super, tady prostě ta banda, tady ta parta je skvělá, ty kluci pomáhají, jak starý, tak mladý, prostě všichni v pohodě. A je to skvělý, jak říkám. Teď ještě k tomu zápasu, už jsem to zmínil s Kubou, co to vedro, jaký to bylo? No vedro je hrozný. Já už let už byl hrozný po rozbruslení, takže to bylo o to těžší. A takže pár přihrávek tam šlo blbě, ale tak prostě i tak, měli jsme oba týmy stejné podmínky a naštěstí to dopadlo dobře. Je to o tom, že člověk se nesmí nechat otrávit, třeba když se mu opravdu něco nepojede, protože teď to nebylo třeba kvalitou jako rukou, ale opravdu, přesně. Že byly těžké podmínky. No. No, přesně tak, přesně tak. Prostě musíme došlit naplno a hrát prostě co nejlíp. A každý souboj všechno prostě hrát. Tak jo, Filipe, dík.